jiné, je někdy stejné. A když dva dělají totéž, může to být totéž. Jako v případě Suzuki Swayze, které je vlastně Toyota Corolla Touring Sports. Jak z toho můžeme těžit my, zákazníci? To si povíme v dnešním videu. Začínáme. Tím, že Suzuki převlétlo Corollu TS, získali do své nabídky nejlíp vypadající auto možná vůbec. Oni se s tím převlíkáním ale až tak moc nedělali. V podstatě jenom vyměnili znaky s tím, že ten zadní tak odflákli, že se vsadím, že pod ním stále je logo Toyoty. A malinko pozměnili přední nárazník, byť nevím, jestli to bylo zrovna k lepšímu. Jim ale o vzhled vůbec nešlo. Jim šlo především o to, co je pod kapotou. Suzuki totiž není zrovna známé jako velmoc elektrifikace. Popravdě řečeno, tak v jejich nabídce aktuálně není žádný pořádně elektrifikovaný model, krom základních mild hybridů, který na rovinu ale s emisemi až tak moc neudělají. Ale ani Suzuki není imunní proti nařízením Evropské unie a pokud tady chtějí auta dál prodávat, musí s flotilovými emisemi něco udělat. A ať už to bylo z přesvědčení nebo z nedostatku finančních prostředků, rozhodli se, že do elektrifikace zatím nepůjdou sami a najdou si pro ní partnera. Samozřejmě, ale přitom museli zůstat být věrní svojí identitě, protože zákazníci Suzuki považují především jako jednoduchá spolehlivá auta, která jsou zároveň dostupná. Tím pádem plně elektrický model zatím nepřicházel v úvahu a nabízeli se pravděpodobně jenom hybridy klasický, protože i plug-in hybrid je prostě zatraceně drahá sranda. No a logicky je nenapadlo ozvat se nikomu jinému než největšímu odborníkovi na hybridy s téměř 30-letou historií, což je Toyota. Upřímně se divím, že Toyota do toho šla, protože ty vyrábí a prodávají tak obrovské množství aut, že se divím, že si vůbec ještě našli prostor pro to, aby s výrobou aut pomáhali ještě někomu jinému. Nicméně stalo se a Suzuki, logicky, protože jim šlo hlavně o emise, sáhlo po tom ekologicky nejpřátelštějším autě, což byla Corolla TS s 18-stovkou hybridem, který se nachází i tady ve Swayzu. Ten má něco kolem 120 koní a i přesto, že Toyota nijak přesně nespecifikuje, jaký to má kroutící moment, odhadoval bych, že to bude něco kolem 200-220 Nm. Je to teda klasická atmosférická 18-stovka, čtyřválec, spojená s elektromotorem a miniaturní baterkou. Všechen tenhle výkon úplně stejně jako u Toyoty putuje vždycky na přední kola skrze planetovou ECVT převodovku. Chování motoru a celý soustavy je úplně přesně takový, jaký ho známe z jakýkoliv jiný Toyoty, protože Suzuki neudělalo vůbec nic pro to, aby tady něco změnilo a ve finále asi ani nemuselo, protože tenhle systém je již vyzkoušený, léty prověřený a ví se, že funguje. Tenhle hybrid je kultivovaný, velice dobře odhlučněný a díky tomu, že máte vždycky v záloze toho pomocníčka v podobě elektromotoru, tak se krásně plynule rozjíždí, je pružný, pokud chcete někoho předjet a při běžným denním ježdění. Je to vlastně vcelku příjemný společník, který se vám odmění hlavně dobrou spotřebou. Protože po městě se mi dařilo jezdit i pod 4 litry, na dálnici ta spotřeba vyleze někam k 6, možná až k 6,5, když máte trošku těžší nohu. V průměru se mi ale neustále daří držet pod 5 litrů. A pokud hledáte rodinné auto, především v současné ekonomické situaci, tak věřím tomu, že spotřeba může být alfou a omegou vašeho rozhodování. Krom úžasné spolehlivosti, nízké spotřeby a parádně vychovaného chování, tady ale samozřejmě zůstávají i ty samé nedostatky, které tady byly už jeho dárci, což je především skromný výkon. Suzuki Swayze, potažmo Toyota Corolla TS s 18-stovkou vůbec není těžký auto, ale těch 120 koní není moc a dokud jezdíte po městě nebo příměsto, maximálně nějaký okresky a vaším hlavním stylem přepravy je klidná, plynulá jízda a to poslední, co vás zajímá, já byste to šli někam kropit na okresky, tak si troufnu říct, že tenhle pohon vám vlastně pravděpodobně bude úplně bohatě stačit. Jestli ale trávíte hodně času na dálnici
anebo často jezdíte s plně obsazeným autem, můžete se najít v situacích, kdy vám bude připadat, že ty koně pod kapotou jsou trošku podvyživený. Na dálnicích se pak taky samozřejmě projevuje ta nevýhoda ECVT převodovky, která při požadavcích na akceleraci drží konstantní otáčky. A je to znát především právě ve vyšších rychlostech, kdy už se nemůže tolik spolehnout na pomoc elektrického systému a motor je prakticky non-stop vytočený. No a takový běžný připojování na dálnici potom může vypadat třeba takhle. Dokud se nedostanete na požadovanou rychlost, jeden souvislý tón, který není zrovna příjemný. Musím říct, že motor je velice dobře odlučněný a ani při té plné akceleraci mě nijak neruší. Ve chvíli, kdy ale jdete třeba do dlouhého stoupání na dálnici a chcete onu rychlost udržovat, musíte se smířit s tím, že tohle bude asi nejčastěji přehrávaná hudba, kterou uslyšíte. Ale Suzuki nezískalo od Toyoty jenom spolehlivý hybridní systém. Po dlouhé době mají taky v nabídce praktické rodinné kombi, které tam léta letoucí chybělo. Jejich zákazníci tradičně tíhnou spíš po pracantech s pohonem všech kol, ale mít něco, co má v základu 600-litrový kufr, určitě není k zahození. No a k zahození není ani místo vzadu. Za svých 190 cm se nasoukám v celku v pořádku. Nad hlavou už je to teda docela těsný, pro děti to ale bude víc než dostačující. Snad jediný, co by se mi líbilo, kdyby tady bylo USBčko nebo aspoň 12V zásuvka. V kabině se krom znaku na airbagu nezměnilo vůbec nic a paradoxně teďka nejkvalitnější a nejhodnotnější auto uvnitř, který má Suzuki v nabídce, vůbec není Suzuki. Materiály jsou zvoleny velice dobře, zpracování je precizní a byť se středový tunel pod nátlakem trošku klinká, tak tu uvnitř nic nevydává žádné nežádoucí zvuky. Velice dobrá je taky ergonomie, kdy pořád všecko můžete v pohodě ovládat tlačítky, takže vás prakticky nic neobírá o pozornost od řízení. Snad jedinou výtku mám ke zpětnému zrcátku, které je hodně blízko a když se do něj podívám, musím trošku přeostřovat a taky zabírá velkou část zorného pole a při odbočování šikmo vpravo trošku překáží. Žádná sláva není ani infotainment, nicméně zvyknout se na něj dá a dá se prakticky celý ovládat tlačítky. Všiml jsem si, že v případě Oetin vás nejvíc zajímá rubrika ohledně servisu a spolehlivosti. No a samozřejmě vás o ní neochudím ani v případě Suzuki Swayze, po případě Toyoty Corolly TS. U těch aut se nejčastěji kazí, anebo ne, u těch aut se skutečně nekazí vůbec nic. Tohle to jsou skutečně pravděpodobně ty nejspolehlivější auta, které na trhu můžete najít a je na ně absolutní spoleh. Věřit jim můžete víc než svojí matce a jestli někdy civilizaci z povrchu zemského spláchne nějaká příšerná pohroma, tak si můžete být jistí, že to přežijí šváby, želvušky a hybridní koroly. Jen při dodržení základního servisu tyhle auta přežijí 100 000 km bez toho, abyste se museli bát nějakých větších problémů. Jejich spolehlivost je zkrátka neprůstřelná. Toyoty jsou spolehlivé. Ano, na to se můžete spolehnout. Ale spolehnout se na to, že se podobným autům vyhýbají nehody, bohužel nemůžete. To by vám mohlo doma skončit taky něco takového. Z téhle Corolly se někdo pokusil udělat hatchback. Pojišťovna sice tuhle snahu vyhodnotila jako totální škodu, ale to nezabránilo nějakému šikulovi, aby ji dostal zpět na silnice a už za 3 měsíce prodal jako hezkou ojetinku s nájezdem 21 000 do Čech, kde dodnes jezdí. Ušetřete si podobná překvapení a před každým nákupem si nechte auto prověřit. V popisu videa najdete kód se slevou na prověření od Cebia na www.cebia.cz. Jak se Suzuki neodvázalo na tom, aby toho moc změnilo designové a jak se neodvázalo na tom, aby nic nezměnilo motorově, tak ono vlastně nezměnilo vůbec nic, vůbec nikde. Protože i podvozek, řízení, brzdy, všecko zůstalo přesně tak, jak je to u Toyoty. Ono samozřejmě rýpat se do práce někomu, kdo tak dobře ví, co dělá, jako jsou japonští inženýři z Toyoty, by byla asi ztráta času. Navíc pro Suzuki je tohle daleko jednodušší a levnější varianta a to auto mohli
prakticky bez nějakých velkých investic hnedka začít prodávat. To, že ale do ničeho nehrabali, je za mě především v případě Corolla TS, ze který Suzuki Swayze vychází, velice dobře, protože jízdně tomuhle autu není prakticky co vytknout. Podvozek nabízí velice dobrý komfort, ale nejde jenom o to, že by byl měkký a že by se houpal a že by dokázal všecko posát. On je především dobře naladěný. Umí si poradit jak s velkými, tak s malými výmoly. Ani série krátkých ostrých nerovností ho nerozhodí a dovnitř neproniká žádné takovéto klasické drnčení nebo odskakování a jízda. Je tak komfortní a nic vás tady uvnitř neruší. Zároveň ale podvozek nepůsobí, jako kdyby byl vyrobený z gumových medvídků. On si stále zachovává jistou tuhost a tu svoji podajnost prodává spíš tím, že velice dobře kopíruje povrch vozovky, nenechává ale dovnitř promlouvat ostré, tvrdé rány. Pokud tak dojde na nějakou svižnější jízdu, což je především v případě téhle 18-stovky trošku zvláštní představa, tak podvozek vás opravdu podrží a tohle je jedno z těch aut, u kterého vám brzdy vydrží zatraceně dlouho, protože je nebudete moc potřebovat. Swayze zkrátka s obrovskou ochotou následuje přední nápravu. Nijak se nenaklání, velice dobře dokáže zvládat svou vlastní hmotnost. A od volantu je taky velice přesný. Řízení je sice lehký, ale je velice dobře nastavený. A vy tak auto můžete položit přesně tam, kam potřebujete. A jakmile se před vámi začne cesta hodně vlnit a najednou už ten nízký výkon nebude až tak na překážku, tak si uvědomíte, že tohle auto si vlastně v zatáčkách můžete vcelku dobře užít. Snad jediné, co bych mohl jízdně vytknout, tak je průměrný odlučnění podvozku. Pokud jedete na dobrém povrchu, ničeho si nevšimnete. Stejně tak na dálnici, ještě kolem 130, 140, dovnitř. Nijak výrazně neproumlouvá aerodynamický hluk. Jakmile se ale zhorší povrch, jako třeba teďka, tak od podběhu se dovnitř dostává poměrně dost hluku. Kolem a kolem je ale Suzuki Swayze přesně takový auto, jaký byste čekali. Praktický, vcelku i hezký, nic to nežere, pravděpodobně se vám to nikdy nerozbije a velice dobře jezdí. Pokud ale čekáte něco víc než obyčejný badge engineering, budete zklamáni, protože Suzuki Swayze oproti Toyota TS Corolle nepřináší žádný zlepšení. Na druhou stranu nepřináší ani žádný zhoršení. Je to zkrátka identický auto, který snad jediným, čím může bojovat, tak cenou. Protože pokud se budete koukat po novém, tak oproti Corolle je vždycky o pár desítek tisíc korun lehčí a na rozdíl od ní třeba už v základu má vyhřívané sedačky. A pokud se budete koukat po bazarech, tak lidi samozřejmě radši sáhnou po originálu a Suzuki zůstávají ležet. Třeba tohle auto, který mi s důvěrou půjčili z Mototechny, má na to teprve 30 tisíc kilometrů. Nic, absolutně nic na něm nejeví známky používání a minimálně mechanicky ještě dalších 150, možná 200 tisíc ani jevit nebude. A na place, na bazaru, stojí za 579 tisíc, což mě vzhledem k tomu, jak je to velký auto, vlastně přijde hodně zajímavá nabídka. Suzuki Swayze vzniklo vlastně z nouze. Automobilka jen potřebovala rychle zahasit emisní trable a Toyota jim ochotně hodila záchranné lano. Díky tomu je na trhu auto, které nabízí 100% legendární spolehlivosti a kvality, jen stojí kvůli méně atraktivnímu